teď krátký video, kde uvidíte výraz hráče, který tady má napustovano hned na začátku druhého kola 45 bodů. Ale my použijeme tuhletu zázračnou kartičku, která by měla zničit nejsilnější, nezlaté. Jo, fajn. Nejsilnější nezlaté jednotky stejného druhu na bojišti, tudíž by měla ho připravit o těch 45 bodů. Takže jsem zvědavý na ten jeho výraz. Jo, povedlo se. Tak, chlapec zapakal. Chlapec zapakal a opustil bitvu. Idiot. Borec.